pasažér. Stojím na plošině v tramvaji a nemám vůbec žádnou jistotu o své postavení v tomto světě, v tomto městě, ve své rodině. Ani přibližně bych nedovedl říci, jaké nároky v kterémkoliv ohledu bych si právě mohl činit. Vůbec nemohu obhájit to, že stojím na této plošině, přidržuji se tohoto vzřadla, nechávám se vést tímto vozem, že se lidé tomu vozu vyhýbají, nebo si klidně jdou, či odpočívají u výkladů. Nikdo to ovšem po mně nežádá, ale o to nejde. Vůz se blíží k zastávce. Jakási dívka přistupuje ke schůdkům, chystajíc se vystoupit. Jeví se mi tak určitá, jako bych ji byl ohmatal. Je oblečena v černém, záhyby sukně se téměř nepohybují, blůza přiléhá a má límec z bílé krajky s drobnými dírkami. Levá ruka je naplocho opřena o stěnu, deštník v pravé ruce stojí na druhém schůdku od zhora. Obličej je snědý, nos, po stranách lehce promáčklý, je na špičce široký a zaoblený. Má spoustu hnědých vlasů a na pravém spánku poletují chloupky. Malé ucho jí těsně přiléhá, ale protože stojím blízko, vidím celou zadní stranu pravého bolce a stín na jeho kořeni. Tázal jsem se tehdy sám sebe, jak to, že sama nad sebou nežasne, že má zavřená ústa a nic takového neříká.